ty kreslíš ty svoje modelčičky, krucánky, ty vole, za medovým sklem, jako. Co z toho mám, že ty napíšeš traktát? Traktát, filozofický traktát. A na jeho konec napíšeš, že to bylo jako možná všechno chyba, že? nebo že možná jako lžeš? Spílání kocourů. Co z toho mám, že ty máš modrý vlasy, ty vole? To si myslíš, jako že seš kvůli tomu umělec, ty vole? Na mě se podívej, vole, já jsem umělec!